Čau, tady je Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u dalšího dílu tady Large Biomes. A co dnešní budeme dělat, tak chceš to říct? Já řeknu svůj projekt, tak já budu dělat enchantýrnu, takže Jo. prostě enchanto a tady bude dělat koro, co? Výpalovnu, takže tady se tady těch pecí. Tak, včera Jo. si pouštím stopky, dneska máme úterý, 23. října, teďka je skoro půl pátý odpoledne, 16:21, takže já se vezmu ty pece. A lidi, ta výpalovna bude automatická. Takže No to to vlastně je. budete moct sledovat, jak postupuje Dominik, že budete mít druhý pohled, takže já ten druhý pohled mít nebudu. Jak za No. kamerou po minulým fail díle jsem si udělal tady nástroje, vybavení a tvrdění, teďka jsme začali natáčet. Jo, jenom bych ještě asi Ještě ten řekl, henčat že. vem, No já nemám, no počkej, mo, to jde asi vytěžit. Jo, proč jde. by to nešlo vytěžit? No, protože Ironovým já jsem si teď nebyl jistý, víš co. Tak ještě bych chtěl říct, že se mi fanoušek psal, kolik máme ještě projektů, ne? Jeden. Tak bych chtěl říct, že ještě máme vlastně tady farmy. Tady No. podle mě ještě, jo, ta potion místnost. No, tady No jsou a farmy, takže no a farmy jak na ještě zvířata, tak. plánujeme vlastně ten vchod do toho nedru. No No. a jestli na, jako narážel na draka, tak to vidím tak někdy na konci roku až na začátku roku přípravy. Plus A minus potom. zhruba tak ještě, abych to udělal tak 15-20 dílů, co myslíš? No, já si myslím, že do jara bude dead. Buď my, ne, Takže buď my nebo drak. to určitě. Takže všechno to je tady v té chodbě, takže. My budeme dělat dneska jenom enchant a výpalovnu. No, to si myslím, že vládě stačí. Že Takže ta počkej, potion že míst. tady je odbočka do skalu, či abych to udělal tu chodbu přesně naproti. Čili to znamená tady. A já bych mohl udělat sklad kde? Teda sklad Tak já poč enchant. tak počkej, jak já myslím, že to budeme mít v jedné chodbě a že z ní potom budou odbočky. Na jednu Jo, stranu bude to to tuhý není a. špatný nápad, no, protože tam v ložnici, Počkej, jak to počkej. je? Takhle. Počkej, Jo, že tam. vlastně knihovnu už máme hotovo. Nej, tady přece to bude jeden z prvních. No, první byla ta ložnice, tam mám toho Čekáme jeden z psa. prvních. No, já ti pomůžu, ať to. Ok, počkej. No vlastně tady musíme dávat tu torči, kde to mám? Tady, teďka ten blok a on bude svítit, takže torči můžu zrušit. Hehehe. To je kouzlo. Já jdu pomalu vyrobit do skladu ty knížky. Ale jestli budeš mít, tak ještě takové mi stonebricky na design té chodby. Jo. A vemu Jestli ještě všechno. nějaký máme. Všechno dřevo, tak to je ho fakt hodně. Jo, stonebricky, ty jsou vedle, jo. Je, tich je. Kolik? No ani nevím, já jsem jich vzal hodně. Já ti dám asi 5 staků nebo kolik. Ale i ta chodba nebude zase tak dlouhá, to si myslím, že možná bude stačit. Díky. A já ještě uklidím třeba 400 taky, aby to zase. Jak neslyšíš pozadí nějaký šumění u mě? Je docela dost tady teďka prší. Tak jestli tady není slyšet, jak to tady bouble do parapetu. Já jsem taky to. A co u mě, už je to šumění lepší, nebo? Jo, už je to v pohodě. No, protože já jsem si s tím mikrofonem hrál asi půl hodiny, takže. A vyplatilo se to, je to krása teďka, je to jako dřív. Potlačení šumu tam jsem měl, ale neměl jsem tam kolem ty akustiky, tam něco bylo, tak jsem to taky zatrhnul. Jo. Plus ještě v nějakém programu jsem to, který už jsem smazal, protože mi dělal bordel na disku. Jaký? To bylo nějaký voice něco. Voice maker? Ne, to, no možná jo, já nevím teďka. Já ti to zkusím potom najít. To je dobrý, to asi nemusíš. A ty Hej, co myslíš, mi. taková dlouhá ta chodba, podívej. Taková dozadu, co tam je. To stačí, si myslím. No. Já teda vytěžím ten iron, sice ho máme tři prdele, ale. Vadí se. Nemám moc, na konci otestovat nový výpalovně. A tam tím No. proženeme. Volvo je tady iron. Kousek tady od nás se koukám, podle mě nějaká trhlina. Jo, taky jsem si všiml. Doufám, že Že dojde. je možné, že se tam
Je klidně možné, že se tam prokopeme. Nevím. Těžko říct. Jo, 4 vysoký to bude, že jo. No, takže ještě nechal Iron dole. Aha. Jo, takhle vysoký to bude. No, klasika to je. Jako tady jsi nechal dost Ironu dole. Aha, já si 11. To si ho nevšim. Ani ještě říkám, co je to ještě šejde, že tam není nic vidět. Ne, já vidím. A teď je tu vidět a hodně, tak já jsem hod slepej. No. Nemám dojít pro ty láva bloky, nebo je máš? A ten jeden, co jsem měl, jako jsem tam dal do té stěny, takže... Jo, takže já pro ně dojdu. A torčky máš, ne? Ne. Tak se o všechno v minulý díle přišli, já jsem měl na začátku jednu tyčku a 17 nějakých těch červených bloků. Jo. Tak já ti dám. No všechno přece přišli, jsem chcípl v té lávě, asi po čtvrtý. Na minulý díl se fakt koukněte, to byl snad ne ještě víc failový díl, jak když jsme šli do toho nedru. Tak, ne, já ono jsem v době, koukal. Kdy koukáte na to video, tak už ten díl vyšel. Jo, to určitě, to bude na začátku listopadu, takže... Myslím, Tady že a... čtvrtýho nebo kolikátýho. Nevím. Takže svič. Určitě to neuvidí za 2 měsíce, to jako taková raketa se ne. Teď jsem si ještě pořídil ten disk, tak to bude ještě lehčí jo. A to. No, vlastně dneska co? Táta mi začne psát, napiš mi heslo od počítače a mu to napíšu až za 3 hodiny. To musel mít radost. Ale prosím tě, máš ještě krumpáč? Jako pežiš, tak prosím tě tady ten kousek, už ten můj prasko. Kde? No tady to? To prostě, ten no, tak to kousíček. Easy. Ty zdi prostě, abych tam mohl ještě tak dodělat to si. Prostě všechno jo, ale tak si, skopnout. Jo, když tak si mezi tím udělej krumpáč. Jo. Ještě bych možná mohl, no. Jo, když tak tady to skopnu. Ale přesně 2 tyčky. Kde je železo? Tady. 3. Ty 51 iron bloků, to je dost. No, já říkám, že to z železa máme fakt rakety. A jestli si tam můžeme v nekonečný sérii, mám jednu plnou double chestu iron bloku. LOL. No, tak to víš, iron clone farma. Jsem jednou udělal takovou šeno, že jsem to nechal ten svět běžet přes nás a stál jsem u té farmy. No, tam bylo dvě double chesty železa. A další tři já jsem kytek. Koukal na nějaký staty, jaký materiál nejvíc lidi používají a nejvíc používají no, normálně cobblestone, že jo? A kastě, no. To je klasika taková, ale ten jako z ingotu tam byl iron jako jeden z prvních. Oni teda nejvíc používají uhlí, že jo, ale... To skoukal kde? Jsem prostě tam byl na Facebooku nějaký odkaz, myslím, že minecraft.cz SK. Ale tady máš ještě. Tady ti ještě chybělo. Jo, já jsem chtěl mít tady světlo, tak jsem toto. Já to dodělám. Já jenom a si dám půjdu tady natěžit to nějaký světlení. Dřevo ještě. Pšiu. Tyve, jsem se portnul do nějaký jeskyně, lol. Všem, jak se ti to může povíc, když tam vidíš jenom povrch. Tak, no protože ona byla odhalená. Kus ty jeskyně. A železo, ale ne, teď to těžit nebudu. Když tak je to na souřadnicích plus 7334 a -7386. OK. Takže když se budeš tý za Karou někdy třeba podívat a potom z toho videa, když budeš koukat. Já na ty díly koukám jenom u tebe, protože u mě prostě já nemám rád, když koukám přímo na sebe. Tak jo, takže... No nic. Děláme ještě distro.
A kdy vlastně vyjde další nekonečná série, když už si ji včera točil? No nějak v průběhu, a to na tento jeden už rozpis mám, takže nějak Takže v průběhu příští. příštího. Který den, to ti ještě přesně neřeknu. No to ne, to A máš potom se na co uvidím. těšit. No jako, že by tam byly nějaký faily, docela se dařilo. Minimálně v tom jednom díle, v tom druhém trošku faily byly. Uvidím, no. Co budeš dělat, to uvidím. Jinak tak trošku lidi do souvislosti, mluvím o dílu číslo 202 a 203. Ten v tu dobu asi už uvidíte, no asi to spíš jenom ten 202, ale... Možná je tu 203. A tam asi nějak ze začátku toho týdne. Ty díly jsou na YouTube, ty jsem dneska uploadoval během dneška. To jsou připraveny na YouTube. Jak nevím, jestli jsi všiml, ale YouTube vydal takový update ohledně těch videí. Premiéra, ne? Jo. Tak jsem si to tak nějak tak pročítal, jako... Pořádně jsem nepochopil, jako co tam go. Já jsem byl na jedné premiéře, vlastně vydáš video a ty vlastně můžou ty lidi psát do živého chatu. Prostě mají to třeba, to video má hodinu a hodinu je to premiéra, jakože je to živý přenos a lidi na to reagují přímo hned. Aha. Jako, že tam třeba píšou jako na streamu, hraju Fortnite a takovýhle hovna, jo, a... a právě proto, no. Ale jako, že by to bylo něco pro YouTube přínosný, bo oni to skoro nikdo nepoužívá, takže jako... Tak ono, já jsem... Jako... Když se uploadoval poslední video, což bylo minulý týden, tak to ještě nebylo. Jsem si všiml až dneska, že to je, prostě. No, já to už měl, hele. Já už jo? To v tu dobu měl, jo. No. Ale já mám nějak dřív aktivizovat, nevím proč, prostě jsem... Dřív aktivizovaný. Myslím Windows, teda Windows, Chrome. No i když Chrome jak z Google, no to tak jako. A Windows není z Google. To ne, to by tady došlo. To je z Microsoftu, ne? Jo. Ale co furt přidávají do těch aktivizací, to jsou fakt jako... ...rajiny. Nejplně vystačilo, aby to zůstalo u sedmiček a easy. No sedmičky byly podle mě nejlepší, no. Sedmičky a XPčka byly no. Jeden z nejlepších systémů. Já pamatuju oba dva. Windows 10 by byly taky dobrý, kdyby se neaktivizovaly každý týden, no nevím jestli každý no. Týden, ale. Ale jako oni ty desítky, oni. Tomáš by ti na to řekl svůj názor. Já mám podobný, že prostě ty desítky, to je prostě jako je takový nedodělaný. Spousta chyb no. V tom je, půlka věcí v tom nefunguje, takže jako ani ty desítky. Teď se mi to nějak googlo, ten blog. Jako, říkali o tom, že to bude uživatelsky jakoby přínosnější nebo lepší na, no prostě jak bych to řekl, asi mě rozumí, že prostě bude jednodušší na užívání pro uživatele. No to teda. A pak tam překopou všechno nastavení, na které lidi byli zvyklí. Tak se všechno potom dělá úplně jinak. Ve Windows 7 najdeš mikrofon hned a tady ho hledáš, já nevím jak dlouho. A tady to použijem musí... takovou tu lupu, co máš u startu. To, a prostě to musíš, napíšu a je to. To musíš do ovládacích panelů a... A fakt v nějaký ovládací panely. Si prostě napíšu dolů, jak mám tu lupu, to vyhledávání, co napíšu mikrofon a je to. No, ale on nebo ti, zvuk. Ti to dá nastavení mikrofonu, který je triviální, takže jako... Jako... Jak budou chodby? Už tady budou chodby, jo? Čo já to no, tady to uzavřu? Už já to tady takhle uzavřu, tu chodbu zatím. Počkej, já tu torčku dám sem. Ale ta torčka tam nemusí vědět, to svítí. A jak to svítí? To je právě výhoda. Tak jak já to asi udělám naproti, ne? Že to je no, tenhle jo, blok naproti. A kraj je... To máš jen 3. Dělali jsme to no. 4. Tak já to nepotřebuju zase tak úplně brutální. Vole, já nemám krumpáč. A Brnko se dodělí, ne? Jak ti posledně umřelo? Co? Brnění se ještě dodělí, ne? Jak ti posledně zdechlo? No jo, já mám tak málo Brnka. A divíš se, že jsi furt hořel? No. Protože mi furt sem někdo leze, když říkám, že natáčím, tak on tomu nikdo nerozumí. Prej, co natáčíš?
Tak. Já říkám video. Ale ti tam leze furt. Většinou pravovi. No tak jako ta to nemůže rozumět přece. Já jí řeknu, točím Minecraft a voda co? Ale jestli to jen, až to bude třeba za 50 let, to je nějaký tak 60, no. A nevím si, co v té době třeba bude, pokud ještě něco bude. Budem říkat, je, když jsme byli mladí, to ty filmy byly kvalitní, kde jsou samý srači. No, ono, jestli to bude tím tím trendem, tak to bude být pravda. Jo. No. Nej, co jsi udělal taky krumpáč? Nemáš ještě na sobě něco, že bys měl rovnou udělal, nebo se ho musím vzít? Co? Krumpáč. Dřevo. Jo, takhle, to nemám, no. A dobrý, tady je, takže já se vezmu dvakrát. A železo. Ne, kam to dávám. Ale dřeva máme poměrně dost, takže dobrý. Jo, já si možná vezmu těch 6, tak si udělám rovnou dva krumpáče. Tak jo. Bude to jednodušší, takže ještě dřevo takhle. To je, který kokot dával dozadu ty kravťáky, jo já. Taky dobrý. A tak mi to už dá po 4, nice. Já jsem si ty dvě dřeva vrál zbytečně. Jeden. Druhý, jdeme. Kde je to dřevo? To je dřevo? Jo. Jo. Jo, to je dřevo. Půd. Tady to si chci vykopat, protože to bude v enchantírně tak kovadly, no. Tak si já na mohl nechat, ale ty bude zbytečně překážeš v inventáři, ne? Jeď ti. Tak jedno místo mě nezabije. Tak po těch 10 minut, co by tam bylo navíc, tak by se to už asi nezbláznilo, ne? To ne, no. Ale teď už jí tam vracet nebudu. Tak to je jasný, že tam zase nepoletí zpátky. Ale jak budeš dělat tady tu chodbu dlouhou? Jenom takhle 3-4, ta enchantíra je fakt trivialita, to jako. Tak já to asi taky nebudu moc daleko kopat. Jako já si jako tu ty projekty nepotřebuji místa tři prdele, že jo, jako ten sklad. My jsme možná i ten sklad udělali zbytečně velký. Aspoň ho budeme muset zvětšovat. Vystačí nám až do konce. No, do konce tu ty série 100%. Nebudeme třeba jako Pedro, který má už na svém kanále historii asi 5 skladů. No. Jo, Pedro už má 320. díl, nebo kolikátý, ne? No. Možná už je přes 320 do té lekce. Mám pocit, že nějakých 321 nebo 2. No to je šílen. Říkám, nekončou série, taky říkám už přes 200. Říkám, teďka je 202, 203. To... Jo, ale u Pedrova výhoda je, že ty fanoušci můžou vymyslet vždycky ty jako novější projekty, jo. Jako, protože o nich má, no nevím jestli milion, no má vlastně. To ne. Milion nemá. Má něco přes no, půl. On nemá odběry, ale jako třeba hodně lidí nemá ani jako účet, že jo, takže. To je vlastně nějaký fakt, ale jakož myslíš, že by to byl dvojnásobek? No dvojnásobek ne, když on má 800 tisíc odběratelů. Počkej, to nemá má nějakých 600, ne? Já myslím, že už má víc, on už se taky k tomu milionu docela blíží. Ok, no, tak jako já tady to nesleduju. Já sleduju jeho videa, ne? Počet odběratelů. No dá se koukám letmo, že jo, mě zajímá, takže. Nemáš ještě tak potom ty magma bloky ještě nebo je budeš ti dát? A do píče, jsem to posral. Já je nemám. Já ti je potom přinesu, až tady udělám svoje. Šup, šup, chytej, vrzeš. Tady. Točí mi to máš tohle, a tady máš tohle. Dal jsem ti všechno. Děkuji. Tak jde, já tady teďka teda pojedu místnost. Nebude moc lepší, velká. Mám to. Pravděpodobně tohle to asi bude stačit na tu místnost. Tak, to taky bude stačit, jo, tu myslím. Tak vidíme, tak si dám do druhé ruky tu tomči. 1, 2, 3. No, tohle to si myslím, že bude stačit. 1, 2, 3, 4, ale železo. 5, když něco najdeš, tak topej. 7. No, to bude stačit. Tady stejný. Raz, 2 a 5. 3, 4, 5, 6, 7. A příští díl bych dal asi nějaký chill, ne? No, tak třeba těžení nebo něco takového.
určitě bych nestavil zase. Je to teďka po víc než dost. No to teda. No lol, úplně přesně jsem se trefil. Wow, já jsem dobrý. No ale jako, já jsem to nepočítal, prostě jsem si řekl, no tady by se už mohl být podle minimapy. Ale když jo, úplně přesně jsem se trefil na blok. Lol, to bylo dobrý. To jsem dobrý. Takže se musí pochválit občas. No hlavně, že mě nadáváš, že samochvála smrdí. Majka, ty jsi mi nějak potichu, dej se trošku běžíš, tak to je mikrák. Já už jsem tady. No, to je dobře. Dobře, jsem závislý na tom se opřít, no. Bych si možná mohl pořídit potom... držák. ...čovinu, no. Ale to mi, to se do, to už vidím, jak v noci se o to bouchnu do hlavy. Tak se to dám i na postel, ne? To ne, ale já mám nebo spíš u stolu? Hodně malý. No prakticky jo, asi metr nebo dva jsem od stolu. Tak jako prostě budeš kupovat dvoumetrový držák. To se ti stačí 50 čísel. No, to určitě jako nebudu kupovat nějakou kládu, že jo? Ta enchantírna je možná i moc velká, ale uvidíme. Ach, ještě že mám ten druhý krumpač. Ale tak jako... panchám na tobě. No. Takže jak se to říká, jaký si to uděláš, takový to máš. No to ano. A jako ono, když to bude malinko větší, tam myslím, tak moc to nezblázní. Minecraft se ty dost velký. Teda. Ale není nekonečný, jsem koukal. Není, je to nějakých 30 milionů na 30 milionů. Vlastně víc? No. 60 na 60. No, vlastně to je 30 milionů do plusu a 30 milionů do minusu, takže vlastně jo, to je 30x2. Vlastně jeden youtuber má asi 60. díl, kdy prostě cestuje a hledá konec Minecraftu. Jo, ale to myslím, že to není díl, myslím, že toho streamuje. No, za to na Twitchi, nebo to je vlastně někdo jiný. A myslím, že takhle existuje streamer, který to dělá na Twitchi. Ale tohle je youtuber vyložený. Nebo let's player spíš. Tak to asi vlastně někdo jiný. Ale do dneška tam nedošel. Tak oni ty díly mají jenom 15 minut, tak jako. A dělá tam prakticky úplný hovno, jo, takže to sledovat má efektivnost, jako když sleduješ songy Myšovo šílenosti. Ježiš, to ještě existuje? Naštěstí už ne. No, jako existuje, ještě streamuje, ale on už je mrtvý youtuber. No, je dobře. Kámo, tolik her museli pošpinit. Kámo, ne, teďka jsem viděl v Games.cz triko Fortnite na já Infinity. Jsem to viděl, na Avengers Infinity. Kámo, já měl takovou chuť normálně za tím člověkem přijít a kill him now, protože takhle, tak dobrý film, vole, takhle to. No to si až prdel, vole. Kámo. Já jsem to viděl, ten tvůj komentář, nemyslel si. No já tam úplně, ty vole, co to je? Prostě já nechápu ty lidi, oni prostě musí furt se srát do dobrých věcí. No tak to víš, Fortnite tu nic dobrýho nezažil, no tak musí si to nějak kompenzovat. Teďka nedávno jeden fanoušek psal, kdy vyjde Avengers Infinity War v Čech. Já jsem mu napsal, napiš si datum 25.5. Avengers Infinity War. Teď už to vyšlo. No právě. On se zeptal o 7 měsíců nebo o 6 dozadu, kdy vyšlo Infinity. Asi viděl ten trailer a myslel si, že je rok 18 a on ještě ani není ten listopad, kdy to vyšlo, ten trailer. Vždyť je rok 18. No, ale on si nekoukl na do tomu, že to bylo vydaný v roce 17. Takže tak, se se překouknul. Se stane. No. Ne, kdyby se zkouk ještě na ten profil. Proč? Byl to asi 10letý kluk, já nechci soudit, ale...
je předěckován. To neříkám, já jsem taky děcko, ale... A jak poznal, to bylo asi 10 let tady kluk. Profilovka. Vždyť YouTube je od 13. No to jo, ale on to psal na Facebook. Je tak. Já myslím, že to bylo na YouTube. Ne. To poznáš spíš podle hlasu. Nebo když se vystavuje na webkameru. Ježiš, kolik těch knupáčů mě ještě praskne. Tohle už je třetí. Já už mi za chvíli praskne další to. No mě už praskne ty dva, co jsem si říkal před chvilkou dělal. Já jsem v jednom světě, který hraju za kamerou, zvyklý používat diamantové jiné, prostě pohoda, nikdy mi nedojde, protože mám mending, ne? Mě to nevykládat, já to znám. Já mám 4 roky už ten jeden krumpáč ve konečný sérii. To je v podstatě můj první diamantový krumpáč, vlastně všechny ty věci, co na sobě jsou moje první diamantový. A mám je doteď. Mně se teď líbilo u Pedra, jak tam měl ten trojzubec, jak začal, jako nebo začne lovit ty příšery, ty hlavy. No. Já jsem přemýšlel, že Steveova hlava, nevím jestli to kde by šla udělat, že by si zabil buď proti nějakýho hráče, a nebo by si zabil sebe. Jako v tom dešti, to chápeš mi prostě. No jasně, to chápu, já jsem tady uviděl, že vlastně máš to nabitýho knípra a pum. Ono to je bouchne, no. Nemusíš mít bez brnka, protože to jinak nechcípne. No tak jako, jestli jsi viděl porovnání těch dvou výbuchů, tak on ten nabitý má asi 5x silnější. No jako ten tečko, ještě větší myslím. To je větší. Klasický creeper jako ten tečko. Ale je 5x tolik. Ty vole, tak to tě rozšvěl jak nikdy. On vidíš, se pláš na Gorovy mody, na ukázku TNTček, tak tam to TNT krát 5 je. Tak tam uvidíš, jak to vypadá, když to bouchne. No já prostě 5 TNTček vedle sebe, když si odbouchneš tak. Tak lidi, uděláme podlahu a potom nejdřív to nadizajnuju, pak to budu stavět, protože já si říkám, se pár na tutoriál, jak se to vůbec staví, já už jsem to zase zapomněl. Takže tu ten díl je trošku delší, ale... A v pohodě. Já dneska vydám to, Large Wounds. Jo. 8, 9, myslím. To bylo vlastně celé, to už ani nepamatuju. Co? Nevíš, co to bylo, co jsme tam dělali? Devítka, to jsme asi začali už se skladem, 1, 2, 3. Je to možný. Yeah! What? To tu jsem. Aha. Tak já tady kopu a propadnu se někam do díry. No, aha, no, tak je dobrý. What the fuck, taková prostě jedna malá díra? Na nic tajně, že skopnu ten štěrk a co ho zbavím a pak pojedu krumpáčem. Tak já už můžu pomalu nejuklízet. A ne, když tak nekoukej na to. A proč bych na to koukal? Já tady mám vlastní práce dost. No tak. Nepeš mi tady s tím potom pomoct, až to už tak budeš mít, že to budeš mít asi dá rychlejc. No to je fakt easy tu ten projekt, takže jo. Určitě pomůžu. No tak dík. No trošku tam teďka vidím ten enchant, ale nevidím toho moc. No tak to je enchant, že jo, tak jako. A mob drops, ty jsou tamhle. Ale uhlí, to se bude hotit. No máme kůže 3 prdele, takže jde to. Jo, kolik? Tak... Staka 25. Tak tam třeba půl staku, ne? No. Teď vlastně jedna kůže rovná se jedna knížka, takže... No. 3 kůže no, potřebuješ na jednu knihovnu. Já budu dělat ty knihovny a ještě si vemu... 2 staky dřeva. Ne, 2,5. Aby tady nějaký byl. No, já plně, že potřebuješ 6 kousků na jednu knihovnu. Jo, to vím. Kolik ti to vystačilo? Pak, kurva.
Knihovna, dvě. No, teď potřebuji jenom dvě, takže... Ta knížka bys měl mít z toho, jak se kopal ten enchant tam, ne? Venku, co bylo? Jo, stal ale bys měl mít knížky. Jsem musel pro dřevo. Ne, počkej, to mi napadlo. Jo, takhle to vlastně chci. A tady na to teďka budou ty stonebricky, kde jsou? Tady. No, zůstali ti pak ještě nějaký stonebricky. Mě 2,5 staku asi nevystačí, ale na designování celý místnosti. Ne, zůstali právě, že tak já tě hodím. Dobrý, zatím nemusíš, zatím mám. No, aby si tam já potom nemusel. Taky do, a zbavíš tak dojdu, teď to je jedno. To je kousek. Jo, tak nic. Abys tam nemusel lítat. Díky. Co jsem chtěl? Jo, další knihovny. On to musím pro Sugarcane, to je u řeky, takže... To je... tady? Lol, já se portnul... Ne, já se portnul blbě. Kde seš? Daleko od Sugarcaneu. Já chtěl být vedle Sugarcaneu a... A nevyšlo. Ale nejseš nikde, kde jsme nebyli ještě, ne? On se negeneroval nic novýho. Tak daleko se porto ani nemůžu. Tohle třeba někam na mokraj. No. A další krumpáč, ach jo. Já musím do skladu vlastně. A ok. Pro. Já si čtvrtý krumpáč. Ty rozsvítím. No, už rozsvítím doma, já jsem se rozsvítil hnedka, jak jsem přišel v 3:30. Jak prší, tak je odsát malenko. No právě, mám tady taky začal odsát, takže... Já se ještě nepřipravil do školy, lo. Kolik je vlastně hodin? To je 5, za 5 minut. No, tak to je dobrý. A točíme 32. Jo, to vím. Tak, dva krumpáče. 51. A je tu ještě místo na ty koble, já jich mám celkem dost. Bá, ještě tady 1,6. Těch koblů možná bude. No, tak už je plná dole. Takže tady. Když tak tady. Se dají další česty. Čestek je tady hodně. Když těch pecí jako 9 nevyužiju, mě budou stačit 2. Aha, mají se papíry vyrábějí takhle easy, taky dobrý. I ty nejsou těžký. Pamatuju, papíry. Že se knížky dělali jenom ze 3 papíru. Když jsi prostě dělal 3 papíry pod sebe. Tak, 7. Co pamatuju, ještě když nebyla na to potřeba kůže, to bylo dobrý. A co pálečku dělali knihovny? Já teďka, že potřebuješ ještě kůži na to. Jako dává to větší smysl, ale nelíbí se mi to. Přece jenom ne, vždycky ti ta kůže dropne. To ano, hele, dřevo dáme sem. Já budu mít hotovo. Au. To je. A štěrk tady na mě padá. Taky dobrý. Prostě přesně 2 bloky, aby mě to dalo ten damage. On nemohl spadnout jeden. Ale mám 2 torčky, tak si jenom sem. Spíš, jestli ti dostaneš nějaký ty magma bloky na osvícení místnosti. Já už je uklidil. A víš, jak potom pro ně se zajde znova, to je jedno. A já už osvítil místnost, takže. Ale takže ty už to až tak máš? No, skoro. Ještě mi zbývá jedna kravina a... A je to tam.
Ale dneska obecně pro další snowbreaky ještě budou potřeba nadvězdi a strop. Jo, právě proto skákám. On zůstal tady posledních 14. Glowstone, iOS přesně 4 glowstony, lol. Co? Protože potřebuji zrovna 4 glowstony. No vidíš. Tak, snowbreaky došly. Tak, enchantírna is to, no, is nevím. Dále ne. Dobrý, díky, to ale mělo stačit. Ale když tak mi můžeš dát, já ti pomůžu. No spíš, jestli mi to tak pomůžeš vykopat nad tím. Jo. Takže tuhle zeď a potom strop. A ta výpekárna je easy, ne? No, dva repeatery, dva redstone, dva komparátory na to, potřeba dva dispensery. Aha, no tak to a nějaký truhly. Myslím, že 8 truhel. Takže jakoby dvě double chesty. Ne, počkal, vlastně těch čest bude víc. Vlastně ještě hopry budu potřebovat a budu potřebovat ještě potom česty vlastně na uhlí, takže vlastně budu potřebovat dvě. Potom další dvě. To jsou čtyři, potom další dvě je šest. Osm, takže vlastně budu potřebovat osm druhého, plus ještě ty, co budu potřebovat na to, na hopry. Jo, dáš mi ještě nějaký kobol? Teda, no, stone brick. Určitě chytej. Takže všechno. Stačí. Nakal jsem si půl stacku. Jo. Ježiš, já jsem si teď vzpomněl, jak jsem vyplňoval ten sklad dlouho, ne? Bo jaký hrůza. Ale už je to hotový, takže to máš za sebou. No to jo. Píš vás to, jak jsme tenkrát na removací těžili ve vysvobození. Ty z toho brika, aby jsme měli na tu místnost. Jo, lol, si pamatuju. Ten druh bych tam nechal, to je taková dobrá připomínka. To? Ne, tu díru, jak jsem tam vykopal v té poušti, tu bych tam nechal jako takovou připomínku. Jo. 21, teď potřebuji ještě stone bricky. Ale mám jich 630, kde seš? Mám 32, takže. Já jsem si šel do skladu, víš? Jo. Abych to vyplnil. A tady tak vyplním tím, co mám. No. Říkej, že to nevím. Já už nemám. Koukám, že tři, ale budeš potřeba ještě 6 bloků, tak. To ještě tak přinést, ať to je přesně. 6 je ještě potřeba. Jo, a já to doplním, to vyplním. OK. Tak jo lidi, a... Enchantin, jo. Jo, když tak ještě prostě, když tak ještě doděláš osvětlení. Čeho? No, ty místnosti. Jo, ty magma bloky. A tady bloky. Načrtnu to. Já tam ještě dám ty torče do toho, ty dvě tady jsou. A sebral si to tak, jestli tam dáš. Ty vole. No to není torče. To vidím taky. Když tam ještě tak prostě děláš. No. A ještě dáme do toho jednoho. Ne, možná ještě tady na tu zeď bych dal tady takhle deka prostředka třeba tady. No. No to už nemám, ale torči. To je jedno. A už taky ne, no. No nic tak. Jednu torčku a... No ale počkej. Tady ještě taky nemáš strop hotový. V enchantírně. Co? V enchantírně, že ještě nemáš strop. Aha, taky dobrý. Tady ti kousek ještě chybí. Tak já ještě skočím pro stonebreaky. Jo. Se si dobře, že jsi to všiml, já si to nevšiml. Já jsem to těším, že ty máš totiž taky nižší strop, než mám já. No jo, já ho nemám dodělaný. A taky hlavně máš nižší, já to mám 4 bloky, ty to máš jenom 3. Ale to je jedno. Protože se tam bude chodit míň, že jo. No míň, to nevím, ale. Ale jo, co se ti povedlo, ty jo.
Pěkný, pěkný. Počkej, dal jsi za to tu torči? Dobře, to totiž nějak nesvítí. Jo, dal. Nedal, nic tady není. Jo. Jsi říkal, že tady nějaká tma. Jo, aha. Říkám torči. Ty vole, já nemám torči. Ježišmarja. Dojdi pro ní. Bože, proč? Další faily. A ně jsem ti říkal, torči ať přineseš. Jo, přinesu. Když to mě vlastně udělá 4, co? No, to je daleko nějaký do zásoby. Máme 3 torčky do zásoby. A dobře. A jsem si říkal, jo. Že to nějak svítí málo, ne? Tak to odkopnu a tam to fakt zapomněl dát. Tak. A já jsem ho měl, tak chytej, počkej, co mi neplete, pozor. Okej. Okay. A to už sklidím do skladu. A co mi to neplete? Jo, dobrý, no, už je tady světlo. Okay. Tak lidi, a já... Teďka bych měl vás... Au! Ježíš, co to tu je? Taková pas na mě. Co je? No proč se dostal na tu podlahu, ty? Já se říkám, proč se dostávám damage. A on se dá tady ty bloky na tu podlahu. Ježišmarja. To je skvělý, ty, když já se tam budu těla trošky, tak ještě budu muset to držet šliv, no mám. Tak logicky půjdeš jenom sem. Jo, vlastně, jestli budu chtěla trošky, abych měl nějaký nižší level, tak půjdu takhle a au, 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 no to je fakt skvělý. No tak si to dáš na ty knihovnice. Ježišmarja. Já mám složitý. Jako, proč to tato dáváš, tyjo, to je akorát pas na mě, zase. Není, to se to mi líbí. Máš ještě tak ty glowstony? Že si dal ještě sem tady do těch prostředků, těch maví. To byly všechny, které jsem měl. Tak ty magma bloky přines. Jo. Já tam dám torče zatím. Ty vole, jo. 4 budou stačit? 2 stačí. Tak já jdu do... Torčky už tam jsou, takže stačí jenom bloky. Wow. Ej, to je příjemný, co? Tak jo, a já se lidi teďka musím mrknout. Ale jo, docela jo. Na ten díl, kdy jsem to stavěl v nekonečné sérii. Takže... Se vezmu služební tablet a zapnu na něm Wi-Fi. Musíš na to furt skákat, mě to znervozně, ale dostáváš ten damage. Já jdu pryč, se dá poslouchat vždycky. Dobrý kcípa. Dobrý, tak už bych tě neměl slyšet. Ježišmarja, co se to děje? Bože, takových zpráv zase. Koňari, to mě pokojně to nezajímá. Něco jsem to chtěl, jo, YouTube. Nechci aktualizovat. Co je to za creepy hudbu? Co? Fuj. Tak a... to byl humáč. A co? Tak to se potom kouky na video, to byla strašná hudba. Jaká hrála? Tak... No taká hnusná, to ti potom... Když tak pošlu... krátký video se pár sekundový a pošlu na lese. Fuj, to byl hnus. What the fuck? Kde to je? Mi se to zmrazí. Filtr vyhledávání, do piči, jak mám vyhledat kanál tady svůj, to musím takhle jo, what the fuck. Natáčíme 44 minut. Jaja, no nic se děje, já to viděl tak, že než to najdu, než to pochopím, jak se to dělá vlastně zase, tak bych to asi ukončil a udělal bych to za kamerou. Jo, a když tak bychom to ukázali v dalším díle, tak to uděláme u... Kde, vyfotíme kde? Asi u tebe, když to máš hotový, ne? Jo, takže tady, takhle? Takhle předtím, no. Když tak sem do toho, ať je to vidíte vnitřek. No to vlastně musíme jít tak, takhle. Pojď vedle mě. Ty, to mě tak hrozně sere tohleto. Pojďiš tak taky na to. Screenuju. Tak, okay. Screen mám. Tak lidi, jak my to teda pro dnešek ukončíme. Takhle na schýnití, ufám, jestli vám video líbilo. Pokud nás zapomeňte hodnotit. Rádi se vaše přečteme, no.
To mi teda dostavil Enchantinero, vy do příštího dílu vidíte, jak jsem postavil ten tu výpalovnu a no, zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau, čau.